Ve zkratce je to dvojportrét dvou velmi výrazných osobností, které všichni známe, ale o kterých víme velmi povrchně, jenom spojujeme si jenom s určitými vlastnostmi nebo s určitým zjednodušením jejich životní pouti. S největší pravděpodobností se oni dva nikdy nesetkali, nicméně jejich životní osudy mají mnoho styčných bodů, takže my se snažíme sledovat paralelně, jak ubíhaly jejich životy v těch výrazných okamžicích. Tančí Vlastimil Harapes, Jaroslav Slavický, Karolina Míková, Jan Čížek a baletní soubor divadla Františka Xavera Šaldy.